roční pauze se v neděli konal 12. ročník akce Rychvalt plný veteránů. Do centra města se sjeli historické vozy a motocykly. Doufám, že kolem cest bude stát spousta lidí, kteří nám budou mávat, na to se těšíme. Pak v průběhu dne uděláme soutěž veteránskou ve startování motocyklu, už máme několik přihlášených a taky samozřejmě bude vyhlášení soutěže Elegance. Jsem tedy i vlastně zakládajícím členem tohoto klubu, takže znám celou tu historii a bohužel v loni jsme díky covidovým opatřením nemohli tento sraz pořádat a letos i to počasí se nám vydařilo, tak doufám, že už to bude pokračovat tak, jak má. Přijeli jsme z Havířova a můžu říct, že letos jsme v Rychvaldě poprvé. Na srazi jezdíme vlastně Waburgem, který jsme dneska přijeli. Toto vozidlo je Škoda 450, je to z roku 1958, bylo vyrobených 1020 kusů. Toto vozidlo, vlastně, když jsem koupil, tak bylo v takovém polorenovačním stavu. Celková renovace mě trvala asi tak 2 až 3 roky. Já jsem přijela vlastně ze Zlína, tady na tomto straze už jsem po několikáté. Hlavně mě těší, že nám vyšlo i počasí. Tohoto srazu si zásadně užívám, protože bych chtěla si to i jakože vystylovat v té době, které začínaly. A jsem hrozně ráda tady tomu, že se můžu tady těchto jakože srazů zúčastnit. Veteránisté se pak vydali na společnou výšku okolím.